Těším se hodně. Těším se na všechno, těším se na fanoušky, těším se na přípravu. Uvidíme, jak to bude vypadat. Všichni chceme, aby ta sezona byla 100% lepší, než byla ta minulá, takže podle mě se těšíme všichni, já se taky těším strašně moc. Tak když já jsem odcházel z Bohemky, tak tam byla záchrana, prostě sen, a tady podle mě záchrana byla povinnost a takhle to berou tady lidi a kluci taky, takže já si myslím, že tady prostě na to vzpomínají ve zlým a já určitě vzpomínám v dobrým na všechno, co se prostě v Bohemce stalo. No. Já si taky myslím, že se to ukáže, ale já jsem byl spokojený, že jsem mohl chytat ligu a s tím prostě jdu sem, no, že jsem chytal a chci chytat i tady. No. Přesně tak, myslím si, že to bude těžký s klukama, co jsou tady, ale musím si věřit a musím prostě, já jdu s tím prostě, že budu chytat. No. Nic jiného pro mě není teď.